Konkrétně já jsem Ježíškovi nepsal, zkoušel jsem psát se svojí dcerou, protože ta už to začíná vnímat trošičku. Přáním jsou hračky, které potěší každé dítě. A mojím přáním je hlavně, aby byla rodina zdravá, to je nejdůležitější. A aby jsme měli šťastné děti. Ježíškovi jsem ještě nepsala, ale už tak nějak vím, co bych si přála. Asi nový nákolenky a pak ještě nějaký třeba obal na telefon nebo blok. Já jsem Ježíškovi psal a přál jsem si, ať nám vyjde sezóna hlavně. Ať to neskončí jako minulý rok, ať můžeme hrát a dokončíme finálové turné. Ještě jsem nenapsala, ale mám jako v plánu, co by jsem tak jako chtěla, ale ještě jsem nic nenapsala. Budu si přát kraťasy takhle na volejbal a dál nevím. Tak samozřejmě napsal, to je klasika. A napsal jsem o ponožky a trenky, jako každý rok. No Ježíškovi jsem si teda úplně ještě nenapsala a mám spíš ráda jako překvapení, takže možná si ani psát nebudu. Já jsem nenapsal, ale přál bych si prostě štěstí, zdraví, tak obecně. Já nevím, co bych si napsal. Já jsem spokojený. Já si Ježíškovi ještě nepsala, asi nebudu. Jsem si napsala o hodinky, takže budu mít hodinky pod stromečkem. Ještě jsem napsal a budu psát kvůli ségře, která ještě na Ježíška věří, takže aby věděla, jakože abych psal já. Jako já, nevím no, možná novou koloběžku. Matěj Mihajlovič. Mám, prostě mě se líbí, jak hraje a chtěl bych hrát stejně. A líbí se mi, jak vysoko skáče a všechno úplně blázen. Boda, mladý, tak je mladý, takže ještě nemá tolik zkušenosti, ale líbí se mi, jak hraje a jak dává týmu mladou krev. Určitě třeba se nesložit po nějakém prohraném balónu a být stabilní na příjmu a vlastně nedělat si hlavu z balónů, který nám nepadají. Já chodím na zápasy, ale nepamatuju si moc jména, ale potřeboval bych větší výskok nějak natrénovat. Určitě pro mě to bude určitě zvýšit výskok a taky jako ránu na smeči. A to si myslím, že se upřímně stahuje na skoro všechny kluky z Ačka, protože tam všichni skáčou úplně neuvěřitelně a i smečujou. Můj oblíbený hráč bude asi Luke Smith, protože se mi hrozně líbí, jak hraje a strašně mám blízký vztah k Austrálii. No, tak asi by to bylo od Luka Smitha výskok. Moc jako nekoukám takhle, jako kdyby se mi líbil a chtěla bych se s ním inspirovat. Chtěla bych zlepšit ty bloky. Teď s Kiki trénujeme rychlíky, takže rychlíky určitě chceme zlepšit a přijme prostě všechno. Já bych chtěl asi psychiku Luka Smitha, protože vypadá na hřišti nejistějš a vypadá, že dokáže kluky vždycky podpořit v těžkých chvílích. Chtěla bych se líp naučit horní podání a možná i smeče. Každý člověk se učí v každém věku, takže určitě já se mám pořád co učit, budu se mít co učit do konce života, ať budu hrát volejbal nebo nebudu. Konkrétní vzor nemám, já vždycky říkám, že někomu jde nějaká činnost víc, někomu líp, takže asi vždycky u toho určitého hráče vyberu tu konkrétní činnost, která bude nejlíp. Zpívat asi to úplně není moje silná stránka. Broukni jako... Ne, zpívat nebudu, fakt ne. To radši ne. Já už si moc kolet nepamatuju. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinčujem vám. Tak to určitě ne. 3, 4. Půjdem spolu do Betléma, důdlaj, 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 da. To jsme si teda s holkama z týmu říkali, že bychom vám zaspívali všichni dohromady. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Vánoce, Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. No koledy bohužel neznám vánoční, žádnou nevybavím teď. Chtíc, aby spal, tak zpívala synáčkovi. Matka jež ponocovala miláčkovi.
Rolničky, rolničky, kdo pak vám dal las? Jsem splní všechny dárky za svým, to, co si přejou a majský Vánoce. Bohatýho Ježíška, odpočinek, ten všichni potřebujeme, načerpání nových sil, dobrou náladu, pevný nervy okolo celý týhletý situace, nepříjemný, lásku a přátelství. Tak já bych jim popřál, ať si užijou Vánoce, ať se jim daří ve volejbale, ať si užijou čas s rodinou. No tak Lvům a Lvicím bych určitě přála, aby se nezavřeli zase sportoviště, jako to bylo minulý Vánoce, protože to bylo určitě asi pro všechny sportovce hodně těžký. K Vánocům bych Lvům přál něco, co si přejou a hlavně, aby měli klid od starostí a nemuseli se stresovat. Tak to teď netuším. Já bych asi fakt přál hlavně tu sezonu, aby se dohrála tak, jak se hraje teď konc, ať diváci můžou chodit na zápasy, ať je u toho hodně zábavy a hodně úspěchů. Ať mají štěstí při zápasech a ať se jim daří. Přál bych jim určitě hlavně zdraví všem hráčům i vedení ve všech vyšších složkách, aby se ten klub nějakým způsobem rozšiřoval, aby rostl dál a aby byl trpělivý a pracoval tvrdě, protože potom budou přicházet ty výsledky.